tak já bych ho zhodnotil tak, že to bylo vyrovnaný a že první půli jsme byli, první 15 minut jsme zaspali trošku, takže nás přehrávali a pak se to vyrovnalo a druhá půle byla taky rovná. Docela druhou půli mi přišlo, že to bude dobrý fotbal, když se na to docela dívat. Dva góly v zápase, v jednom zápase, to si nepamatuju, ale góly, tyjo, v druhé lize jsem nějaký dál, takže jako góly dávám pravidelně. V tomhle počasí, dneska bylo docela dobrý počasí, nebyla se taková zima. Ani mi nepřišlo, akorát ta umělka, no, že na, vlastně jsme na tom ani netrénovali nic, tak takový jiný blbý přechod na to. Ale jinak jako počasí nebylo tak hrozný na fotbal. Tak já bych řekl, že to bylo velice slušný utkání, že se sešly dva celky, který od první minut bojovali a chtěli to vítězství zvrátit na svoji stranu. A my jsme bohužel dneska vždycky tahali za ten tenčí provaz, že jsme museli dotahovat, ale na druhou stranu musím hráči pochválit, že by to nevzdali a že se styčenou hlavou tomu výsledku šli naproti, že jsme aspoň ten výsledek zremizovali, protože bychom si s tímhle dneska v tomhle utkání s tímhle soupeřem nezasloužili prohrát. No tak určitě my jsme ten začátek toho utkání moc nezvládli, protože kluci si zvykali na ten terén. Je pravda, že my jsme opravdu na Umělce půl roku nebyli, takže ty odskoky balónu a ta práce s balónem na tomhle povrchu je trošku jiná, ale po tom začátku, po těch 15-20 minutách, když už si kluci na to zvykli, tak si myslím, že v tom problém žádný nebyl.